Můžeme se, Michale, podívat na to, jak vlastně vypadá ten systém plnění? Tak tu samotnou aplikaci jste v podstatě viděli, ale pro tu aplikaci ještě používáme v podstatě nejmodernější špičkové vybavení, takové příslušenství, které vlastně můžu ukázat a které nám zjednodušuje a zefektivňuje práci. Je to v podstatě je to systém koncovek, které vlastně jednoduchým způsobem mohou zaručit vlastně výsledek toho plnění toho materiálu. To znamená, že zaručují kvalitu aplikované izolace. S tím souvisí vlastně i další vaše komodita, a to jsou jednotlivé konstrukční prvky. Ano, tyto konstrukční prvky, říkáme tomu expandery, a slouží k navýšení tloušťky izolace, to znamená zvýšení toho izolačního prostoru. My bychom se mohli teďka v současné chvíli přesunout k druhému modelu, kde bych vám k tomu řekl více a ukázal více informací, více detailů.